Ahoj. Zdraví tě zakladatel projektu Fotbal netradičně a autor knihy Pohled do hlavy Joseo Mourinha Lukáš Práža. Pokud jsi tady nový a miluješ fotbal, tak hned nám hoď odběr, ať už ti neutečou žádná fotbalová videa. Ale teďka už dost o mě a pojďme se podívat na to, co jsem si pro vás dneska připravil. Ahoj, v dnešním videu znovu zamířím do španělské ligy. Neměl jsem to v plánu, ale včerejší utkání mezi Valencií a Barcelonou mě zkrátka donutilo dnešní video natočit. Tentokrát nebudu hodnotit, jak celý zápas probíhal po taktické stránce, jak kdo byl lepší, horší, ale zaměřím se čistě na jeden moment celé utkání a to byl neuznaný gol Messiho. Přibližně po půl hodině hry Messi otestoval neta, který ho střelu neudržel. Míč evidentně spadl za brankovou čáru, ale ani jeden z rozhodčích to neviděl. Ani hlavní, ani čárový. To znamená regulérní branka, která nebyla uznána. Jak je tohle možný ve světovém fotbale? Tady nemluvíme o druhé český lize nebo o nějakém Azerbajdžánu, ale tady mluvíme o španělské la lize. Z finančního pohledu druhá nejsilnější liga na světě, kde se ročně protočí miliardy a nejsou schopni nainstalovat kamery, aby hodnotili zápasy a aby se nestávalo, když hraje první s druhým, aby zápas rozhodl neuznaný gol, který zkrátka měl platit. Za mě tohle totální skandál, protože není přece možný, aby v dnešní době, kdy všechno, totálně všechno rozhodují technologie, aby jsme spolíhali na lidský oko a tentokrát ani nechci kritizovat rozhodčí. Ono to může vyznít, že je to nějaká velká kritika na rozhodčí a z mého pohledu ani neudělal nic vyloženě špatně, protože hlavní rozhodčí přirozeně se spolehal na svého asistenta, protože ten měl lepší výhled. Ale co se týče asistenta, tak on nebyl na brankový čáře, respektive neměl ani dobrý výhled on, protože Messi střílel relativně z dálky, což znamenalo, že pomezní rozočí musel být na stejné linii s posledními hráči. A, ta, a oni přirozeně nestáli v brance. Takže ani on to nemohl vidět. Takže já souhlasím s tím, že pokud nebyli 100% přesvědčeni o tom, že gol byl, pokud to 100% neviděli, tak gol nemůžou uznat. To je za mě správně, ale tohle ani není kritika právě na rozhodčí, ale spíš na španělský svaz, protože například v Premier League víme, že pokud padne gol, tak to 100% byl gol. A pokud je nějaká sporná situace, tak víme, že to 100% gol nebyl, protože zkrátka zapípají tady hodinky. A to je celý. To je celý tajemství. A za mě jako fakt není problém nainstalovat pár kamer, zaměstnat pár lidí, kteří se o tohle budou starat a... <glip> Já tohle prostě nechápu. A tohle už není věc, která, která se by, by se měla řešit teď, ale to už se mělo řešit dávno. Jo, a tohle je jenom extrém. Ono v jakýmkoliv zápase, pokud padne branka, která není uznána, tak to totálně změní celý zápas. Ale úplně. A navíc pokud hraje první s druhým, tak za mě je tohle prostě obrovský zklamání, protože jo, v tom zápase jsem přál Valencii. Jo, mám, líbí se mi Valenci, jak hraje v letošní sezóně a celkově jsou mi sympatický. Mají tam několik zajímavých hráčů, kteří v jiných klubech odpadli, takže přál jsem jim, ale stejně jsem byl po, neuznaném gólu Messiho fakt znechucený. Celý zápas jsem byl znechucený, protože OK, přál jsem, přál jsem v tomhle utkání Valenci, ale v první řadě mě zajímá fotbal a tohle určitě není prostě dobrá vizitka fotbalu, pokud padají góly, které dnes nejsou reálně uznaný. Každopádně doufám, že aspoň tahle extrémní situace donutí vedení španělské ligy aspoň něco udělat. A co nejdřív zadat tam brankový systém a aby se rozhodovalo prostě pípnout hodinky a víš, byl nebyl, jednoduchý, žádný řešení, žádný hádání, nic. Prostě ti pípnou hodinky a víš, tím je to celý. Já doufám, že aspoň tahle extrémní situace donutí vedení španělské ligy něco dělat, ale dosuž toho negativismu. Aspoň vás můžu potěšit tím, že jestli se díváte na tohle video ráno, tak dneska od sedmi bude rozebráno a kromě zápasů z Premier League budou rozebírat i tohle utkání Valencie s Barcelonou a tam už nebudu rozebírat jenom tuhle kontroverzní situaci s Messim, ale jak probíhal celý zápas a podíváme se trochu blíž i na Valenci. Takže je na co se těšit a určitě sleduj tenhle účet v 19.00, protože pojedeme live. Tak jo, pro dnešek to bylo všechno, jak říkám, nemám rád negativní energii a netočil jsem tohle video úplně s radostí, ale je to prostě téma, na který je potřeba se vyjádřit. Tak doufám, že se s tímhle i vy nějakým způsobem stotožníte a, do, a hlavně doufám, že nebudu jediný a že se nějaký podobný video natočí i ve španělštině a vytvoří se nějaký větší tlak na španělskou ligu. Pro dnešek už je to všechno a vidíme se v 19.00. Čau, čau. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.murino.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal netradičně family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud si tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním. To znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.